já jsem Šadranový tým zpět u Pokémon Wind, kde se nacházíme v Castellia City, po tom, co jsem tady dostal třetí oznak, myslím, že to odsejpá docela rychle. Můj tým teď vypadá trochu pořád stejně, takže bych ho chtěl v této epizodě lehce obměnit. Ale předtím, než se posuneme dál, já bych se taky chtěl porozlínout po této městě, protože jsem tady jenom vymlátil stadion a plazmaťáky a to je v podstatě všechno. Takže bych tady chtěl jednak najít všechny věci a potom se podívat do této budovy, protože tady mají zajímavou pracovnu, nebo respektive tady pracuje zajímavá organizace lidí. Pusť mě dovnitř. Do kterého patra bych chtěl jít? 47, proč ne? Kteří se mnou budou fightit, takže bych chtěl začít tím, že tady budeme rozmátit celou společnost. Tak jo, první frajeřinu bychom měli vymlácenou, že myslím, že se teďko můžeme podívat do zbytek města. Já jsem tam odsaď dostal quickbally, timerbally, dostal jsem tam XP share, takže docela paráda. A teďko bych chtěl najít pár věcí, myslím, že tady asi nebudeme potřebovat vůbec nic. A já hledám kavárnu, bych chtěl najít ideálně. To vypadá, že ani jedna z těch budov není. Že se posuneme rovnou na druhou stranu města. Tady máme. Tady máme další nějaký obíhadlo. Čau Borče, co tady děláš? Třeš pomoc? Máš tady nějaký fighting dance? OK, ukaž mě svý pohyby. Co má ten tvůj pan Sage? Má strach? Protože Hardier na ní dává intimidate? Já si myslím, take down ho. To je ono, už se třese. Bere životy, healuje to. A nestačí to, protože 100% trefa a dobrý damage je po něm. Oje, jsi ti úplně zničil, kámoš. Až se z toho úplně zatočil. Tak, vypadá to, že na mě bude potřebovat minimálně 3 dentry, aby mě je rozsekal. Takže já mu je půjdu pomoc najít. Takže já jsem teďko přišel z té druhé ulice, podíváme se do tady tý. Co tady máme? Máme tady spoustu lidí, který se... co prodáváš? Příliš teplo? Čekáme na zimu? Nebo je zima?
Každopádně tohle vypadá jako galerie, to já si nic nechci, bych to tak viděl. A není tady kavárna někde? Na levé straně? Nope. Dobrá, v tom případě i když. Možná, že bych mohl potkat tady v přístavišti nějakého tanečníka. Co ty, Borče, tancuješ? Ne, kouká na oce. Já myslím, že jsem ho tady někde viděl, když jsem hledal ty evoluční šutry, takže by mohly být tady. Je tady někdo, kdo tady tancuje? Oje, oh yeah. Tady je někdo, kdo tady tancuje. Měš se k němu přidat. A, ok, tak ne. Tak mě nese řezat. Předtím, než se k němu přidá. Pancír, říkáš, jo? Já říkám, můj Hardir je pořád ten nejtvrdší frajer v tady tom zápase. Ukaž mu to. Takedown do červené zóny. Finish swipes vůbec se nedokázal trefit, jo. No tak pochromaný z toho takedownu, že vůbec nevěděl, co má dělat. Easy. Raymond hotový? No je, co to bylo? Že děláme nějaký dancing team, aby jsme tě dokázali rozsekat? Evidentně to sami za sebe nezvládnou, takže něco takového musí dát dohromady. Tak, Hardy je naplný životny, jsme ready na toho třetího, až ho potkáme. Tak, a já myslím, že asi zajdeme rovnou do tady té ulice, když už jsem tady. A tady nějaký odpad, ok. O, co to? A nějaký maník v obleku a sluneční brýle. A ukázal mi flash. Mě úplně flashnul tady na ulici. Rychle dovnitř. Ty kráso. Oh my god. Viděl jsi to, Borče? Viděl jsi to? Tady ten už z toho má černý brýle. Protože to taky schytal. Tady ten taky. I tamhle ten. Sice to není vidět. Ukaž se. Ok, ten brýle nemá. Ten to ještě neviděl. Ten až pojede ven v noci, jak to pozná. Ho tam oflešne v borec. Ale jinak všichni už jsou slepí. Tak. Za to si zasloužíme limonádu od barmana. Díky, Borče. Díky, ok. No, tady je ten tanečník, nice. To bylo jednoduchý docela. Fight? Pojďme na to. Třetí do spolku, Pampor. Vypadá, že je taková klasika v tajtom regionu. Pampor, Pamcír a Pamcejč a dávaj to dohromady a dávaj trio. A na jednu ranu dokonce končí. Krásu. Tak, my jsme měli všechny tři. Tady ty dva asi nebudeme nějak drážně, bych to tak viděl. A jsou tady. Jej. Síla 3. To si zaslouží amulet. Velmi dobře, borci. Se platí. Oje, dávaj to tam. Trio. Nejsilnější. Tak, a já bych ještě docela... Chtěl bych ještě něco najít tady v tom městě. Já myslím, že jsem tady byl, že jo. Tady je ten stadion. A naproti jsme vymlátili ty plazmaťáky, takže to je všechno. OK, takže s tím teda myslím, že můžeme dát s Bohem tady tomu městu podívat se dál v příběhu. Teďko mám XP share, mám amulet coin, myslím, že co? Počkej, zpět, co je tohle? Automat, co? Oje. OK, tady budeme trochu dýl, protože tady to je nejlepší léčivo ve hře. Tak jo, řekl bych, že jsem dostal napakovaný teďkon. Máme 10 limonád a 15 fresh waterů. Easy. Tak, vím, kde mám sehnat nejlepší léčivo ve hře teďkon už. Teď to už bude jednoduchý. Je tady ještě něco? Tady je Pikachu, ok. Já myslím, že dobrý. Já myslím, že tady to město už máme projít, že není potřeba se tady zastavovat. Možná, že bych tady teoreticky mohl najít nějaký TMK, jako je třeba Rest a, nebo Attract, ale myslím, že to není třeba. Nebo možná taky jedna burka tam dělala masáže, tam měla salon. Takže ta by mohla přidat štěstí, ale co je důležitější, je zmasakrovat Bianku po cestě. Hej ono, o Borko, pojď do mě. A až tě porazím, tak si hlavně nic nedělej z toho, že jsem tě porazil, protože je to no, jako daný ve hře, jo, takže si z toho neděj těžkou hlavu. Doufám, že ti to neodradí od toho stát se nějakým mistrem nebo něčím takovým. A neskončí tvoje dobrodružství špatně. To bych rozhodně nechtěl. Sakra. Doufám, že se to nestane. Tohle jsem vlastně taky nechtěl. No, nevadí. OK. Aspoň, že ten můj frajer je rychlejší takedown. Třeba se zabije sama. Nope. Pojď mi tekl. Pojď mi do tmy, to je očo. Tak, to našeho pokémona dokážeme one-shotnout určitě, takže ho taky one-shotneme. Jop. Bite. Nazdar. Oh, vydržel. Ty krásu.
Tam ona se nikdy nezdá. Myslím, že vždycky říkám, že je one-shotno a super obrana to tam vždycky vydrží. Tohle je nabustěný super efektivní útok. A tohle ani není vyvinutá forma. A i tak to tankuje. Prostě respekt. Respekt tady tomu Pokémonu. A nazdar. Tak, Pignite, dobrá. Já tam švihnu. Doufáme, že nemá bojový útok. A víš co, takedown. Co s ním vůbec nebudeme bavit. Do červené zóny, celá kvalitka. Defense scroll, on mi dal dokonce šanci ho dorazit, nice. Jsem si říkal, že budu možná požat ten revive, co ho mám teď v batohu, ale ne. Tady to taky dorazíme. Level 24, ty levely krásně jdou nahoru. Crunch. Upgrade by 2, výborně. Takhle to má vypadat. A poslední Pokémon pancíč, může být, pojďte sem. Já tam hodím jenom lehkou lemonádu, co jsem teď pořídil, 80 životů. Nam. Co se týče peněz, tak myslím, že to je lepší jak mlíko. Tak, rovnou takedown. A rovnou one shot. GG, jedním Pokémonem. vážně doufám, že si z toho nic nebude dělat. 2000. Oh, někdy z ní nebude silný trenér, jako já a Čeren, nebo Iris, Dobrá tedy. Můžeš prodávat třeba něco, nebo dělat v laboratoři, že jo, profesory, je pryč, Smutný příběh, okej. Každopádně, my jdeme dál a vydáváme se do roll číslo 4, tohle je roll číslo 4, slyšel jsi to, Borče, hustý. Říkáš, že je rozdíl mezi tím světlým a tmavým pískem, říkáš, že tamhle je Pokébalia, accuracy. Nice, takže v tom tmavém písku jsou Pokémoni a mimo písek nejsou, že jo. Tak, akorát, že já budu chtít spíš chodit v tom tmavém, protože tady mám v plánu odchytit několik Pokémonů. Takže dáme dopředu... Simisíra, on má Jaun, takže můžeme uspat Pokémony. Ok, když už jsme tady, tak taky nabereme nějaký věci, že jo? Great Ball. Zatím na mě nic nevyběhlo, ještě se podívám tady dolů. Co tady máme? Hej Borče, nechceš nějak náhodou prut? Ani zdaleka. Tenhle chce nasekat. Dobrá tedy. To je ten problematický Pokémon, to je ten Hex Pokémon. Jsem zjistil. Protože mě, buď to... Wow, to počasí je zajímavé. A buď to mě flinčuje headbuttem, nebo mě flinčuje bitem, a nebo je tam ještě nějaká fresh. No tohle myslím, že je jeho nejslabší útok. Tohle nedělá skoro vůbec nic, ale jinak ty flinch hexy, jak ty jsou strašný s tou rychlostí. Jo no. I teď je rychlejší než můj hlavní Pokémon, a to je tam rozdíl 7 levelů. Boom. I když on používal priority, takže jo. To je rychlejší vždycky. Ale i předtím. Chip MA. To je první, je rychlejší. 7 levelů rozdíl, strašný. Tak. OK, dobrá. A když už jsem tady, já jsem si to myslel. Přímo tady, OK. Perla, nice. Tak, to je všechno. OK, a můžeme se vrátit zpátky k tomu chytání Pokémonu. Já se jenom podívám, jo, si myslím, že pořád vepředu, jak jsem teď použil jenom jednoho Pokémona, když si tím nebyl jistý. A, už vidím dalšího. A co tu máme? Co tu máme, co tu nemáme? Darumaka, jeden z Pokémonů, který ho budeme chytat. Dej mu já. Tak, na něj zivnu, za chvíli usne. Firefang, už teď má dobrý útok. Už teď. A to ještě ani není vyvinutý, to tam vyvinutá forma mě až láká. A dáme cut. Já taky dokonce mám ty quickbally v batohu. Takže bych teoreticky mohl do toho některý Pokémony pochytit, to by nebyl špatný nápad. Jo, spí, výborně. Tak spí, úžasný. Ty krásu. Ty animace, jak spí Pokémony, jak jsou úplně nejlepší. Je tam Pokéball. Tak co je to doma? Darumaka, nope. Skoro, ještě pořád spí. Sandstorm do něj. Pojďme ještě jeden Pokéball. Zatím není potřeba tam házet Great Ball, když ještě tohle pořád má v batohu. Je to tam. To je ono. Darumaka Fire Pokémon. Nechci jméno, díky.
Kouknem na něj jenom tak a zhecuju. Joink. Má u sebe věc, je to Raspberry. Fajn. Dobrý vědět. Útok 35, speed 25. Speed je nahoru, special. Uuu, to je perfektní! To je Timmy, jo, ne Jolly, ok. I tak je to perfektní. Červená je nahoru a modrá je dolů, že jo? Jo, super. Tak to je všechno, co jsem si přál. Firefang, Headbutt, myslím, že tohle je kvalitní, tak. To je první přírůstek do týmu, to je Pokémon, který vykopne si Simisíra za chvíli. A jakmile ho naleveluju na něco rozumného. Vypadá to, že tady někdo zrovna... Já na něj asi hodím XP share, popravdě. Tak jo. Tak a teď k tomu, co jsem chtěl už předtím. Já bych tady měl mít XP share gif. Darumaka. Jop, to je něj. Amulet coin, když už jsem v tom. Simisír, proč ne? S tím začínám, on je docela v pohodě teď, když se vyvinu. Quicklo. Jako, Hardier je v pohodě na rychlost. Tak. Ještě než se pustíme do nějakých soubojů, tak vytáhni poušny. Poušnujem to. Tak, když už jsem v tom, tak poušneme i Darumaku popravdě. Perfektní. Awakening. Ne? Dobrý. Tak. A jdeme dál. Tak schválně, co potkáme teď. Naší Darumaka. Není potřeba, já už mám docela perfektní, takže už nic jiného nepotřebuju. Tady jsem skončil run. Pokud na mě nevyskočí něco jiného. Nějaká věc? Jup. Tady, přímo tady. Burn heal. A další věc? Tady? Jup. Ether. A to je všechno, ráda. Já nevím, jestli s ním vůbec chci bojovat. Tak jsem viděl ty XP, co měl ten první, co mě dal. Já ho možná zmátím offscreen. Když tak na to koukám. Já tam mám tu Darumaku, třeba to vytáhneme s ní. A tady to je druhý pokoj, který ho chytáme. Sandile. No je on čo. Já u něho. OK, Assurance. To je docela solidní útok do začátku. Ještě potom bych chtěl crunch do budoucna koukat. Fajn, červená zóna. Sandstorm ubližuje jenom mě, on spí. Zavřený oči. Ty zavřený oči mě úplně dostávají v té verzi. Pojď pokebal. To je takový detail, tyjo, úplně mě to rozsekává. Nice, je tam. Tak. Co přemýšlím, že když bude špatný, tak možná chytíme ještě nějakého dalšího, ne? Žádný jméno? Máš ho? Co tady máme? Máme sasy. Speed dolů, special defense nahoru. Intimidate. Já bych možná chtěl Moxie popravdě abilitu. Jako na té natuře mě nějak moc extra nezáleží, že jo? Gym leaderi jsou slabí, co si můžeme povídat. Ale ta abilita je docela výrazný rozdíl. Když máte Intimidate, tak když máte Moxie, protože s Moxie dokážete wipenout celý tým, s Intimidatem to máte jen v prvním kole. Mimochodem, tady to je třetí Pokémon, který ho chytáme. Scraggy. Sice vůbec si nejsem jistý, jestli ho budeme používat, ale řekl bych, že to je jeden z těch lepších Pokémonů v této verzi. A zatím to mě to ukázalo, že je dobrý mít dobrou variaci Pokémonu, protože ty Staryony
Mimochodem, proti tady tomu máš 14 soubojovou rezistenci. Ty stadiony občas bývají náročný na jeden specifický typ, takže chci chytit i tady toho borce. Tak, spí. Po každý mě to rozseká, když ty ho zavřou oči. Po každý. Kat vedle. To je škoda. A Shedskin, on se toho zbavil. A teď otázka, jestli chci Shedskin abilitu, nebo jestli chci tu druhou. To je dobrá otázka. A já bych řekl, že dokonce Shedskin bude fajn, protože ta druhá je sice Moxie. Ale zase na druhou stranu, já jsem mu dal Yawnji, jo. Kotni ho. Ale zase na druhou stranu, tady ten Pokémon je extra pomalej. Takže většinou by měl usnout fajn. Já si dám předtím, než mě odejde Pokémon Lemonadu. Ale on, jak je pomalej, tak většinou nebude útočit jako první, takže u něj je pravděpodobnější, že budu vyměňovat a soupeř proti němu bude mít nějakou super efektivitu při další měně. Takže tam je lepší tady to, podle mě. Nebo minimálně se to bude líp trénovat. Tak, hoď tam Pokéball. Co bych chtěl u něj za náturu? To je dobrá otázka. On je to obranátor, že tam je to trochu jinak, než u ostatních Pokémonů. A ne. Nechci mu dávat jméno Swaggy. Díky, OK. Jenom se na něj podívám. Joink, Dark Type, Fighting Type, Timid. Útok dolů, Speed nahoru. Ten pocit, když nakupování léčiva ve hře zabírá víc času než chytání Pokémonu. OK, já myslím, že dobrý. Jaký nemodály mám, když tak se sem potom ještě vrátím. A taky mám pochytlý teďkon lepší verze těch Pokémonů, co jsem předtím chytal. A rovnou jsem vykiknul si Mysira. A máme Daurumaku, tu kterou jsem teda chytil rovnou, to je Jolly. Máme naivního Sendaila, což je teda Speed nahoru, Special Defense dolů, ale myslím, že to je dostatečně dobrý, který hlavně má Moxie. A máme Jolly z Craigieho, takže stejný efekt. Speciál k tomu dolů, Speed nahoru, perfektní. Tak, takže s tím týmem teďkon vyrážíme dál. A potkáváme tady toho Freira. Hej, Shadrane, už to byl nějaký čas, co jsme si dali zápas. Pojďme na to. Viděl jsem, jak jsi teď rozmátil úplně Bianku. Zkusím to taky. Pidův. Za kvalitní volba Pokémonu, co se týče třetího stadionu, ale na mě to určitě nezabere. Dej mu Razor Shell. Ještě musím dát bacha na toho travního Pokémona. Instakill. Myslím, že to bude v pohodě. Okay, Sandstorm dává. Survive. Tak. Myslím, že čas jako tam poslat Darumaku ne... Já jako nečekám, že potahala na jednu ránu tady toho Freira, ale mohla by ustát nějaký ten damage. Firefang, pojďme do toho. Leech Seedy, fajné. Dál mě čas, protože tady to je na procenta, co se týče damage. Vlastně, já jsem minul, wow, vážně, 5% jenom. Firefang 5%, Leech Tornado, tak wow, už má Leech Tornado. Tyjo, ten Sandstorm vážně tyjo nějak snižuje tu trefu, protože... Jestli tomu tak není, tak jsem extra nešťastný. Leech Tornado, jo, teď mě trefil. Extra silný. Snížil accuracy. Nebo zvýšil. Každopádně tady to je docela solidní rána. Citrus Berry aktivovaná. Další damage od Sandstormu. A je dokonce i healnu, jak jsem viděl to Leech Tornado. Počkej, heal. Water. Teda to, že Darumaka by to mohla potáhnout dokonce. Vlastně další Leech Tornado. Tentokrát docela slabota. Tak a teď potřebuji akorát dvě rány za sebou a bude to doma. Nějaký damage od Sandstormu by tam taky mohl být, to bude. Firefang, pojď mi. Tu dáš, máš na to. Jeeej, Darumaka. Nice XP. Dva levely. To je zabiják a učí se Uproar. To úplně vidím, tyjo. To je jak v opice. Zabil jednoho Pokémona a už se tluče do hrudi a už začíná řvát. Uproar, chci to vůbec? Myslím, že Headbutt chci. Rage ne, ale Uproar zrovna, že by... OK, můžeme vyhodit Rage.
Je to tak na stejný úrovni bych to tak viděl. Nice, 2,5 levelu. Paráda. OK, pump power, co s tím budeme dělat? Budu taky muset časem najít nějakého pokémona, který mě bude pokrývat slabost proti vodě. Něco travního, no spíš něco bleskovýho, no i když... Možná, že spíš někoho z mých pokémonů učím energy ball a to bude všechno. Že to nebude nějak extra řešit. Instakill, OK, crit, ale i tak. Jo, Darumaka level 18, nice. Darumaka docela tušit, jo. Leopard. To se ani nedíval na Scruggyho, jestli má nějaký dobrý útoky. Ale Scruggy je bojový. Teoreticky mohl potáhnout. Teorie v praxi. Headbutt. jak to nezabírá nic moc. Já bych možná zkusil najít svak. Swagger. Tady tomu jsme se vyhli. Swagger. Je. Pojď do mě, kočko. Pojď do mě. Rozjít to. Tyhle tepláky se nenosí takhle nízko, ale já to přesto dělám. Co ty na to? Je zmatená a bouchla sama sebe. A Scruggy dorazil. Ty kráso. Level svak. Level up. Ty budic. OK, tak. S tím bychom měli potáhlenýho frajera. A máme Skype telefonát. Oh, Bianca. Oh my god, Bianca je pryč. Doufám, že se nepodřezala žíly nebo něco. Já myslím, že je jenom smutná z toho, že jsem jí rozsekal a ona teď má pochybnosti nad tím, jestli chce být vůbec trenérem, ale ve skutečnosti není tady náhodou nějaká věc. No. Ale ve skutečnosti je to kvalitní trenér, ne? Ty pokémony, co měla, tak jsou docela dobrý. Tady sem nemám chodit, říkáš? Kdo mě zastaví? Kdo mě zastaví? Nikdo. To, co jsem hledal. Relic Castle. Tak, tady to jsou sice trenéři, ale já myslím, že je taky přeskočíme. Tady ty dva nemůžu přeskočit. Fajn.
No počkat, ne! No, no, pomalu, pomalu, ne, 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 já chtěl tu druhou! Sakra! Tady to rychlo mluvení mě jednou zabije, tě. No tak, měj mi. No tak, to byla jenom chyba. To byla jenom, sakra, okej. Okay. Poče, nechci mě pustit dolů. Čas padnout dolů. Jo no, já chtěl Arčena. Ale evidentně mám... Koho to mám? Tu vodní želvu. No, okej. Okay. Každopádně asi bych ani jednoho z nich nedal do týmu, takže... Proč ne? Každopádně, my jsme tady kvůli tady tomu borcovi. Jamask. To je poslední borec, kterýho bych teď chtěl chytit. Tady tý... Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Černou abilitu? Tady tý pouště. Že se o to pokusíme a nebo ho one-shot ne? Vydržel to, hustý, ty kráso. Už vím, proč ho chytám. Kvalitní obrana. Tak a... Kdo z vás na něj zívne? Nikdo. Už to nemám, tak nic. Tak pokebal, pova. Nech se chytit, bude to fajn. Easy. Tak. Vlastně tím, já myslím, že máme teďkon všechno, tak... Co jsem chtěl tady teďkon za všechny pokémony dostupný prozatím. Dobrá. Když už jsem tady, revive, proč ne? Když už jsem tady, tak dáme taky... Repel, abych se mohl dostat ven. Jo, ještě pořád mám dva, paráda. Mám se nakoupit tu lepší verzi, ale taky bych se chtěl podívat na Yanmasku. A co má útok dolů, defense nahoru. To není zlý, to není vůbec zlý, jo je, protože ona používá speciální útok. Máme Hex, to je fajn, máme Disable, máme Nightshade. Nightshade je vždycky za 20. Hex je OK, Hex je OK. Ty tři útoky, ostatní nic moc. A abilita? Co má za abilitu? Mami. Na kontakt, kontakt s tím Pokémonem rozšiřuje jeho abilitu? Počkej, takže je to jako když do mě někdo bouchne a ztratí svoji abilitu. To je docela dobrý u obranátora. To je docela dobrý. Jo no, to se mi líbí. Některé ty ability jsou strašně overpowered v tady té verzi, takže tohle je docela fajn. Tak, ty trenéry tady necháme. A řekl mi, že s tady bychom taky mohli zapíchnout tady tu epizodu. To by bylo teda co by zachytání nových Pokémonů do týmu. Myslím, že teď mám kompletně 6 Pokémonů. A dokonce se mi chce říct, že s tady tím teď můžeme teda se vrhnout na 4. gym, který teda by měl být v následujícím městě a tady to je docela slušný tým na to, aby jsme ho taky zvládli. Takže tohle by taky bylo všechno pro tady tu epizodu, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár.